Ups. Dai, ci sdrancio nell'esco, rimane dalci video. No, io ci ho preso questo video. Ah no, c'è sempre subito il video. Da calendar adventar. Ok. Dneska už asi nic, dneska to už teď nestíhám, je večer, zase prostě, já se to celý den zabunem. No ale už natočím něco, chci natočit one block, takže určitě čekajte one block. Čekajte ho zajtra, takže nic se nemám co točit. Kámo, jak si ty dní meč už utekají, upočúvám, že už tady máme tyhle kolko. 12. kámo, za chvilku z Vánoce prostě, to je strašně rychlo to kámo. Jinak co ty to zaretardovaný kalendář adventa, že stále zapomínám počúvání na kámo. Buď se něco stane, alebo zapomenem, alebo nestíhnem, alebo já nevím kámo. To je příšerný kalendární adventa tento rok, počúvaj mě. No to dala, jo, prosím, nedali jsem jak si tento kalendární adventáři. Toto video nebude ani zestříhané, kámo. Já nemám čas, já tam drbnu budbu, bum bum strihy, na začátek a konec. Konec, ok. V čtyři papu jen tak to jen tak kecat, protože kvůli tomu, aby jsem vlastně nedostal, no, aby mi to nedalo jak shorty, jo, alebo to chceme normální video, nechci, aby to mi YouTube dal jak short, takže trošku ještě chvilku budeme, aby to mělo aspoň nějakou tu minutu, aby mi to nedalo jak short. Ok, dobré, takže já tak uvidíme se, že zase čus. Brutálne video to zo, no. Extrémne.